něco, třeba Davide, nebo to pošli tomu Šebestovi, Martinovi. Kámo, nemůže, on teď spí už. Teď ti zavolám nějaký. Ten natáčí. Co? Jaký ten natáčí? Nepochopil. Kámo, ten natáčí, kde ten natáčí? Co? No. Já jsem se tě chtěl zeptat, jestli pošleš ty Šebestu, jestli to pošleš tady to video. No. Co bych ocenil smysluplné komentáře, ano? Kdo mě to sleduje druhej? Sleduje někdo druhej? Jindřiška Kučerová. Dej? Jo, už vím, kde je Jindřiška Kučerová. Moje mamka. Ahoj. Já se nebudu říkat to přezdívkou, ale pro mě je to lehčí, protože od malička ti říkám Davide. Pro mě lehčí takhle, ale chtěla se tě zeptat, jestli mě bude sledovat i Šebesta. Těžko myslím přece, jsem to tady několikrát říkal ve videu. Michal. Počkat. Jo, je to Michal, myslím. Nemá čas, škoda. To je škoda. Ale jinak, jestli by si chtěl vědět, tak natáčím přes, co se jmenuje? Live kamera, livestream, livestream, ice, kamera, takhle jak to tam prostě bylo. Ale jinak Davide, můžeš mi prosím tě do komentářů napsat tvoje číslo? Mami, který je moje číslo? Mně se teď... Moje? Moje. Mně se totiž smazaly ty kontakty. Aha. A já teď nemám ten druhý telefon, takže bych docela potřeboval. Tak já jsem měla tvůj... Já ti počkej, já si kouknu na tvůj telefon, jestli tě... Napíšeš tvoje číslo do komentáře. A nebo radši nepiš to do komentářů, to by mohl vidět každý, kdo se podívá na to video, takže by třeba mít jiný kamarádi s tím mojí školy. To je jedno. To je jedno. Napiš mi to do e-mailu, jo? Ten e-mail je přece jenom, když ten e-mail je prostě filovec@gmail.com. Já vím, že u tebe, jo. Takže to napiš na ten e-mail radši a ne do toho komentáře, jo? Znovu opakuju. filovec@gmail.com. A ještě mi
bych se tě chtěl zeptat, Davide, těšíš se, až budu mít přeložený ten písničku? Takže já teď překládám písničku z Fanaška a jmenuje se Living Tombstone. To je takové, to je tam ta písnička. No prostě bude to tak nějak, myslím si, že zítra to už natočím, jak to bude přeložen, ale neslibuju nic, nevím to jistě. Ale mám ohromnou radost, že mi jde ten live stream. Jej. To jsem trošku přejedal. 6:03. Asi mě skáče mozek v hlavě jako hopík. Tak šup, hele. Kamera. Co? Tak startujeme chat. Jo, těším. Jo, dobrý, tady písničce. Znáš písničku Living Tombstone? Ne. Jo, znáš písničku. Jo. Tak Haminy. Já vím, že hele, Davide, představ si, že třeba něco teď říkám, jako u tebe v tom videu, Jo. který sleduješ, tak třeba teď něco říkám. Říkáš to. A třeba teď něco říkám a představ si, že u mě to, co mluvím tady, jakože v tom pokoji, je třeba o 3 minuty dál, než to, co ty sleduješ. Tak? Já mu dám od Na like. video už 13:41. Je doba, než to dojde ten komentář. Jo. Ne, to je video, livestream. Ajaj. Davide, říkal jsem ti, že mi nemáš do toho komentáře, protože to číslo potom vidí všichni, kdo se podívají na to video, Davide. Nemluvím, to je video. Davide. Tě zabiju. Proč to píšeš do toho komentáře? Říkal jsem ti, že když to napíšeš do komentáře, takže to uvidí to tvoje číslo. Každý, kdo se podívá na to video, ti může napsat, zavolat na tvoje číslo. Smaž to, David. Volat kdokoliv. Smaž to. Smaž to. Jednou kašlej na to. Tady mám to kašlu. Davide, slyšíš to? Co říká ten člověk? Smaž to. Náhodně jako zkušku třeba zelenou. Já si takhle vypnu z obrazovky ty komentáře, aby mi to tam nevadilo ve výhledu, protože já když si také pustím ty komentáře a jsou dlouhý, jak mi to třeba sahá takhle do půlky ksichtu, třeba takhle rámeček a v tom je napsáno třeba ahoj a ty prostě ty slova, je to třeba takhle, jest tam takhle a třeba teď mi to zakrývá oko, nos a takový, tak tady musím dát pryč z obrazovky. To se jako? Ne, nechci zastavit streamer. Davide? Já už asi budu muset ten stream ukončit, ne, že by to jako bylo nějaký moc dlouhý, to klidně můžu dělat 2-3 hodiny, ale já bych docela rád ještě dneska stihnul přeložit tu písničku a možná už dneska já zpívám, takže jako napiš mi, co chceš, abych udělal. Abych ukončil ten stream a přeložil tu písničku a třeba ještě dneska natočil. Mám čas, jsem blázen. A mě nezajímá, jestli máš čas. Mě zajímá to, jestli to můžu já ukončit, abych mohl překládat tu písničku. Proto nejlepším univerzálním děticem je pes Hubert. Psí vévoda.
Rodinná komedie o lidské zlomyslnosti a příštího Čekám na odpověď, protože já už jsem několikrát... od soboty 26. Ach jo, dubna na novinový neříkám, sázce. že to ukončím. Já říkám, jenže jestli to mám ukončit, ten livestream, tam jenom. Neříkám, že to chci Bude ukončit. tam zajíc, bude tam zajíc. Já bych docela rád, když dneska A ty jakože musíte přeložil tu písničku aspoň. Že ona je na dva celý papíry jenom anglicky. A trvalo mi hodinu, než jsem to jenom napsal A anglicky, to takže máš jako, to čabaný když to máme. přeložit, to je docela sranda. Co to tam máš? Tam máte tady, co to je? Jak nám nefunguje zase ovladač. Víš proč? Protože to stojí. Určitě nevíš. Ale kde máš to? Je tady volně. Jo, dádo. No, já to tady vypadá Ne. baterky. Zase baterky. Tak počkej. Mami. Mami. Janu. Co dělám? Takže počítači nemůžu, abych to překládal, takže... Tak já to jdu ukončit, protože přece jenom stream natočit můžu kdykoliv chci. Takže jen chci, aby si, nebo nechci, no chci, aby si napsal sem do komentáře nějaký nápad na video a pokud to bude dobrý nápad, tak... Ne, do komentáře ne. Do komentáře ne, napiš mi to na e-mail. Jo, napiš mi to na e-mail. A to bude lepší, protože přece jenom nechci kopírovat, ale všichni to takhle dělají. Třeba tady napíšou teď do videa ten e-mail, ale to já nevím, jak udělat, nemám na to zatím aplikaci, tu musím nějakou vyšťourat z obchodu Play nebo z internetu, nebo na to půjdu, takže to musím zatím najít, ale jinak chci prostě nějaký nápad od diváků, který bych mohl natočit. 20 minut, takhle normálně natáčím nějaký let's play, ale ne vlog. Vlogy u mě většinou trvají 3 minuty, 2 minuty, míň. Jo. Ty mi nechceš napsat ten nápad, nebo co? Nedělej to! Adame. Čekám. Ty mi prostě na ten e-mail napiš Já nemám. tvůj nápad. Opakuj, e-mail se jmenuje... Jak se jmenuje ten e-mail? Jo, vím, dělám si zrandu. E-mail se jmenuje filovec@gmail.com. Ne, CZ. Tom. Počkej. Já ti napíšu do těch komentářů a zatím čau. Rádi tropí rošťárny. Avšak nikdy nepřekračují jejich výjimky, Cože? jinak by na tebe zavolali obratrola, aby tě hodili do fjordu. Obratrole, tady jsme. Pojďme si zaplatit. Takže to by... Docela bych ocenil. Tohle... Tak tohle byl Dplay. Jak samý Dplay to musel jak ukončit čau. Takže já se taky s vámi loučím a čaues. Příště to bude třeba živě. Tak čaues.